Milí posluchači, dnes v našem historicky prvním podcastu mezi námi vítám člověka, který je stělesněním toho, že jeden život může mít mnoho tváří a žádná z nich není zbytečná. Ladislav Kája Novák je herec, režisér, dabér, politolog, průvodce po historii šlechtických rodů a pro mě také spolužák z gymnázia, na kterém dnes učím. Vracím se tím i sama ke kořenům a vám nabízím možnost nahlédnout za oponu divadla, historie i duše člověka, který celý život vypráví příběhy. Vítej, Láďo. Děkuji, Dášo, za pozvání. Já jsem se přiznám hned na začátku toho našeho rozhovoru, že jsem ty otázky, které mě budeš klást, si připravil, takže sem tam bude nějaké šustění papíru, abych si vzpomněl, co jsem si to vlastně připravil. Děkuji za pozvání, doufám, že se to vlastně těm tvým žákům, studentům bude líbit a bude to k něčemu. Děkuji. Já jsem se tedy taky připravila a vybrala jsem si takovou kombinaci odborných, osobních a filozofických otázek, respektive roviny, které se týkají teda herectví, dabingu, historie, šlechtických rodů a potom takových těch otázek, které jsou spíše co by kdyby. Ano. Takže moje první otázka zní, jak se herec připravuje na roli, kterou má jen propůjčit, nebo které má jen propůjčit hlas a má dabing duši? Udivím asi všechny, že herec, který jde do dabingu, se nepřipravuje nijak. On přijde a už má vlastně ten základní předpoklad, který musí mít, to znamená pohotovost, skvělou mluvu, techniku mluveného projevu, které se učí na konzervatoři nebo na vysoké umělecké škole, na DAMu, na JAMu a podobně. A s tímto už jde do toho dabingu, dostane nějakou roli, něco režisér řekne, pár slov o charakteru té postavy, kterou má vytvářet a pak jde rovnou do studia a točí. Ty dabingy máme dva druhy. Jeden je teda dabing kinový, na který se dává velmi záležet ta produkce, a televizní, který je prostě rychle všecko udělat, aby to rychle mohlo jít do vysílání. Takže herec se nepřipravuje nijak. Dříve to bylo za dob třeba Františka Filipovského nebo podobně, že dostal vlastně ten člověk nějakou nahrávku, později videokazetu, dostal scénář, takže se na to podíval a připravil se. Dneska ti herci jedou rovnou a vůbec nepřemýšlejí o tom, jak to stvárnit, co udělat a podobně. To potom zasahuje režisér a ten o tom filmu by měl vědět absolutně všechno. A jestli má dabing duši, dabing nemá duši. Duši má člověk a člověk se projevuje právě v tom dabingu svými pocity, city. Ten herec to vyjadřuje, snaží se tu roli co nejlépe nějak stvárnit, aby to byl přesný otisk toho, jak to hraje třeba ten americký nebo francouzský herec. Tady nám do té duše zasahuje dneska umělá inteligence, která tu duši nemá a nikdy ji mít nebude, takže doufáme, že my herci, my režiséři, že vlastně ta naše práce bude pořád potřeba. No a při té příležitosti máš nějaký dabingový zážitek, který ti nějak utkvěl v paměti? Dabingový zážitek, já jich mám hodně, ale první dabingový zážitek byl vlastně v československé televize v roce 1991, tuším, že to byl ten rok, kdy jsem právě daboval svou první roli s mistrem tehdy Národního divadla, panem Munzarem, který mě asi po 3 zkažených větách, kdy jsem nebyl schopný se do toho trefit, do té své postavy, tak mě říkal, ať vypadnu, ať se to jdu naučit a ať ho neotravuju, což byl teda obrovský šok, že se někdo dokázal takto chovat, ale to bylo takový nepříjemný, pak jsme si to vysvětlili, všechno to bylo fajn a já se to časem naučil. Druhý byl vlastně
když jsem se setkal v 90. letech, kdy se dabovalo porno, tak to bylo taky, když jsem na to koukal, jak z jara vlastně v tom, jako cože to máme dabovat a co mám improvizovat nebo něco podobného. Ku podivu tady v tomhletom oboru se člověk k tomu dabingu naučil nejlíp, protože musel okamžitě reagovat a improvizovat. Takže to bylo ono. A ještě třetí věc je taková velmi příjemná, že jsem teda ne v dabingu, ale že jsem se ještě dříve setkal třeba s mistrem, který dneska po něm máme pojmenovanou cenu, Františkem Filipovským, a že jsem se s ním osobně mohl setkat. Kterou si mimochodem tu cenu Františka Filipovského dostal. Ano. Takže nebuď tak skromný. 2022 za film Síla psa. Ano, za mimořádně zpracované audiovizuální dílo. Ano. Já vím, že si vlastně se podílel na dabingu Zachraňte vojína Ryana a podobné filmy, které dneska jsou vlastně už takové už kultovní. Ano. A to si říkal, že byly velmi obtížně dabovatelné filmy. Velmi to bylo těžký, co se týká zpracování, ať techniky, potom toho hereckého projevu, protože tam třeba v Ryanovi umírali lidé, plivali krev a podobně a my jsme nevěděli, jak to máme udělat, takže jsem vymyslel, že když mě herec polkne vodu, takže mě nepolkne stolní olej, který se mu nalil do hrdla a on to potom plival a tím jsme vytvořili to, že plival tu krev. Takže to byly takové jako zajímavé momenty a samozřejmě setkání s herci, který opravdu těma mýma rukama prošlo spoustu herců. Spousta jich už není mezi náma, hrozně jich lituju, že už s nima nemůžu pracovat. Byl to Vašek Mareš, pan Lukavský, pan Vladimír Ráš, pan Soběslav Sejk, vlastně to jsou lidi, kteří prostě byli úžasní, Radoslav Brzobohatý, takže to bylo Květa Fialová, prostě skvělí lidi, dabeři, ale bohužel už prostě nejsou mezi námi. Ty sám jsi absolventem Divadelní akademie muzických umění, takže si vlastně stál s těmi jmény, které si před chvílí jmenoval i na prknech, co znamenají svět v Národním divadle. Nestál jsem jako právoplatný herec, jako jejich kolega, ale jako statista, jako student právě té naší fakulty. Tehdy si pamatuju, že jsme statovali v Čapkově hře Ze života hmyzu a hráli jsme tam mravence a tu hlavní figuru hrál pan Josef Kemr, pak tam byla paní Havelková, právě Radovan Lukavský a to jsou mistři, od kterých se člověk potom toho naučil teda hodně. Tak to jsi měl štěstí. To jsem měl štěstí, ano. Co ti divadlo vzalo a co ti dalo, když jsi začínal a jak se díváš na divadlo dnes? O tom už jsem teda se studenty mluvil dneska. Co mi vzalo je iluze a sebevědomí, protože iluze měl člověk veliké, když šel na to herectví a myslel si, že když vystuduje to herectví, že se z něho stane superhvězda, že ho každý bude poznávat a bude filmovat a točit a bude slavnej. Není to tak, prostě zatím je obrovská práce a štěstí, které někdo má, někdo ne. Je to hodně povolaných, málo vyvolených, jak se říká. A být ve správný čas na správném místě. Podotknu tady, už to jsem říkal i studentům, že řeknu jedno sprosté slovo, že vlastně pan Kopecký, taky skvělý herec Vinohradského divadla, řekl, že herec je právě kurva, která čeká vlastně na rohu na svou příležitost a je to opravdu takhle doslova. A co se týká toho sebevědomí, tak herec ho potřebuje hodně, aby vůbec vylezl na to jeviště a mnozí mu ho potom srážejí a člověk začne o sobě pochybovat, jestli to vůbec zvládne tu roli, jestli vlastně se na to hodí a podobně a takhle to provází celý život. A
Co mě dalo, tak to divadlo dalo neuvěřitelné příležitosti. Seznámení se spoustou herců, režisérů, choreografů, dramaturgů a podobně. Vlastně vznikaly skvělé party, pak zase se ty party rozpadaly, člověk zase se posunoval dál od divadla k divadlu, nové soubory, nové příležitosti a samozřejmě pracuje na různých rolích a to vtělování se do těch postav, to je ta magie, která tě úplně uchvátí a ta odměna nejsou peníze pro herce, není to honorář, ale je to obrovský potlesk těch diváků, kterým se to potom líbí. To je hezké. Pojďme k historii a šlechtě. Ono vlastně, teď si mluvil o svých postavách, které si třeba stvárňoval. Co tě přivedlo k fascinaci šlechtickými rody a proč si myslíš, že nás jejich příběhy stále přitahují? Řeknu tady to, že my jsme porůstali, jak ty, tak já, v době komunistické totality. V té době jsme nemohli vyjíždět na dovolené na Maledivy a na Kanárské ostrovy, ale jezdili jsme pod stan s těma svýma starýma škodovkama po vlastech českých a v té době mě rodiče vždycky ukazovali hrady a zámky a podobně a já jsem tomu kouzlu propadl, vždycky jsem chtěl být nějaký princ z pohádky a sedět v těch komnatách a válet se v těch krásných postelích rokokových a barokních a nevím jakých, tak jsem vždycky potom už jako dítě toužil státi se buď to kastelánem, anebo hercem, který se v těch kulisách pohybuje, těch reálních. A potom vlastně úplnou oklikou člověk od toho herectví se zase vrací zpátky třeba k těm svým koníčkům a ty realizuje, kdy už třeba ten jeden obor už ho moc nebaví, tak jde zase k druhému. Tím chci třeba studentům naznačit, že vlastně to, co si vyberou, že to není jejich do smrti, že si vlastně můžou vybrat cokoliv jiného, takže mají možnost volby. My jsme moc možnost té volby neměli v té době. Takže jsem se dostal právě k tomu, že mě začaly zajímat ty hrady, zámky, kdo v těch zámcích a hradech bydlel a po revoluci potom mě velmi fascinovala restituce toho majetku šlechtického, kdy dostávali ty hrady a zámky v totálně zdevastované. Ty rody mají v sobě hrdost, mají v sobě vlastně ctí tradice. A jsou neuvěřitelně vzdělaní ti lidé. A to je obrovská fascinace, kdy už i po té revoluci, kdy tady působí třeba, já nevím, rod Lobkoviců, rod Kinských a podobně, co všechno oni dokázali vlastně z toho úplně zničeného majetku vybudovat znovu a proniknout zase do řízení společnosti. Pana ministra zahraničí Schwarzenberga známe všichni, že jo. Pan Kinský byl taky poslanec, máme spoustu poslanců a senátorů, že jo, mezi českou šlechtu, takže to je to, že ho vlastně dneska obdivujeme i takové to, jak se říká, že oni jsou nad náma, že se na ně koukáme a říkáme si, to je ten princ, to je ta baronka, to je ta princezna. Oni mají velké tradice, oni se scházejí, ty rody bohaté, vlastně mají sjezdny různé, vlastně setkávají se taky při pohřbech, hlavně to setkáváme všichni ty rodiny, že se nesetkají normálně, ale při pohřbech, ale oni mají obrovské ty tradice, které ctí. Já jsem byl teďkom nedávno vlastně v Coburgu, což odtamtud pochází rod Coburg-Gotha a potažmo anglická královna. To je právě německý rod, který si později podle zámku Windsor začali říkat Windsorové a současný král Karel vlastně vládne v Anglii. Takže mohli bychom si o tom vyprávět strašnou spoustu hodin a hodin a pořád bychom vlastně nacházeli nějaké nové špeky na tom, čím nás fascinuje ta šlechta, co všechno dokázala. Takže Modrá krev, tak jako ten Modrá seriál. Krev, úplně úžasný seriál. Bezva. Existuje nějaký šlechtic nebo šlechtična z české historie,
nebo i současnosti, kterého nebo kterou bys vyzdvihl jako hrdinu, hrdinku a proč? Já už jsem to naznačil, já nebudu jmenovat konkrétní šlechtice, ale šlechtu obecně. Ta se zachovala neuvěřitelně statečně v době vlastně počínající okupace při vlastně v roce 1938-39, kdy vydali deklaraci o vlastně loajalitě českému státu, tehdy československému státu a vlastně tehdy prezidentu Benešovi, takže to byla jejich obrovská statečnost jak v roce 1938, tak 1939, ještě těsně předtím, než trhli nacistické vojska a začal protektorát Čechy a Morava. To je za prvé. A za druhé, neuvěřitelný klobouk dolů za to, co dokázali poté, co byl rok 1948 a naši komunističtí pohlaváři je totálně chtěli zlikvidovat. Všechno jim sebrali. Spousta jich utekla, ale ti, co tady zůstali, tak těch si teda velmi vážím, protože vlastně ti zůstali v pekle, že? Zůstali v pekle, potýkali se s neuvěřitelnou bídou, ale tam vidíš tu pokoru, že se z nich stali traktoristi, údržbáři, topiči a podobně a překonali tu dobu a bez toho, aniž by byli zahořklí nějakým způsobem, zase budovali vlastně po té revoluci zase zpátky ten svůj rod, dávali dokupy a velmi se jim to dařilo. Takže to je fakt klobouk dolů. Ano, šlechta, to znamená, znovu se zvedli a znovu šli dál. Ano. Který ty vlastně provázíš v Pardubickém zámku, děláš tam průvodce, vzpomeneš na nějaký okamžik, který tě nejvíce zasáhl, jako průvodce tedy něco, co jsi třeba nečekal, nějakého návštěvníka nebo něco podobného? Návštěvníci mě vlastně překvapujou dnes a denně, nejenom svým chováním třeba, kdy provázíš a staré paní tam zazvoní telefon a ona si začne s někým povídat, tak to člověk jako zmlkne a řekne jako vážně. To my učitele známe. To je něco neuvěřitelného. Pak tě zaskočí různýma otázkama, kdy mě zaskočili, já nevím, když jsem začínal, tak řekli, no a kde se tady peče ten perník a kdo ho tady začal, tak tady mi opravdu pomohla třeba Wikipedie, že jsem si to rychle vygooglil, rychle jsem prostě získal ty dané informace, informace, takže to je často toho člověka překvapuje. Nevím, co mě ještě jako překvapilo mě to, že spoustu lidí třeba nezná naše národní světce, i když máme státní svátky a podobně. A když mi řekne, že náš národní světec je Amos Komenský, tak to teda padáš jako ze schodu tam. Jo, takže to jsou takový různý drobný příběhy, ale to ti řeknu třeba, až mě pozveš někdy, já nevím, zase za pár let, protože já jsem tam krátce, jsem tam jenom rok, takže těch příběhů nemám tolik. Co by si vzkázal mladým lidem, kteří nevědí, čím chcou být, ale cítí, že chtějí něco dělat, něco smysluplného, něco užitečného? No, mají si jít za svým, to, co je baví, profesoři je mají v tom podporovat a když nevědí, tak ať něco zkusí a pak ať zase si jdou zase za něčím jiným. Není to konečná, když se to nepodaří na poprvé, tak se to podaří na podruhé nebo na potřetí, takže já jsem toho dokladem. Právě to je moje další otázka. Pamatuješ si na okamžik, kdy ses rozhodl ty jít svojí vlastní cestou, i když třeba nebyla úplně přímá a nejjednodušší? Tady jenom zmíním, když jsem ukončil vysokou školu, tak nebylo tehdy nějak místo v tom centru dění, v té Praze, kde by člověk rád zůstal. No a já šel jsem do pohraničí, do Chebu, kde jsem opravdu tloukl bídu, že jsme neměli žádné velké platy. Tehdy byly 90. léta, tak lidi nechodili do divadel. My jsme takzvaně šnajdrovali pořád, to znamená v té vlastně mluvě divadelní, znamená, že jsme rušili představení, protože vlastně na jevišti byla přesila herců,
oproti, já nevím, 4 divákům, takže to byly velmi krušné časy, ale i v těch krušných časech se člověk naučil různým věcem. Šel jsem učit na lidušku, abych si přivydělal nějaké peníze. Dělali jsme v rádiu Egrenzis tehdy, četl jsem od Hajaji přes, dělal reklamy, moderoval různé pořady a to se mi potom zúročilo, když jsem byl třeba redaktorem v Českém rozhlase na Radiožurnálu, kde jsem působil 5 let, potom v Regině Praha. Vlastně všecko se to vždycky, vlastně i ty špatné zkušenosti se zúročí do budoucna. Takže nic nežehrat a pokorně vše přijímat. Vystudoval jsi i politologii, takže vzdělával ses nejenom tedy v tom hereckém oboru a šel si úplně jiným směrem. Jak bys pojmenoval hodnotu, která tě provází celým životem? Těch hodnot je víc, možná by to měla být vytrvalost, píle, taky člověk, my jsme se o tom bavili, je tady nějaký ten lidský rozměr, což by měla být mluvení pravdy, pravda a nějaká víra, kterou má člověk určitě v sobě každý, ač jsme velmi ateistický národ, tak máme vlastně spoustu možností a lidi se duchovně nějakým způsobem snaží vzdělávat nebo se dopídit nějakého duchovna, protože tady opravdu ten lidský rozměr má ještě nějaké to duchovno i nahoře, takže i tady tohleto je třeba zmínit, takže jako člověk se vyvíjí. Když je mladý, tak moc těch zásad nemá, ale potom to postupně všecko pozná, ten život to přines. Život formuje. Ano. Já teď mám závěrečnou otázku. Kdyby jsi mohl na jeden den vyměnit život, s historickou postavou z české šlechty, kým bys chtěl být? No nad tím jsem dlouho uvažoval, až jsem přišel na jednoho člověka, o kterém se studenti budou určitě učit v dějepise. Je to poslední císař Karel I., rakousko-uherský císař, který nastoupil na trůn v době první světové války po Františku Josefovi. A jednak bych chtěl zažít to, jak on prožíval vlastně ten svůj jeden den na císařském dvoře na Hofburgu ve Vídni, že mě strašně zajímají to, jak se kdysi stolovalo, jak se udržoval ten bonton. Habsburkové měli super vymakaný že tam každé otevření kliky na Hofburgu bylo nějakým způsobem daný a muselo se to dodržovat. Takže etiketa byla na prvním místě. No a mít tu moc, jakou měl on, kdy on udělal chybu, že neukončil zavčas tu válku a dopustil rozpad Rakouska-Uherska. Já bych volil vlastně to, že bych i to budoucí Československo zahrnul do vlastně Rakousko-Uherské federace, která spojovala spoustu národů od Slovinců přes Itálii a podobně. A byli bychom teďkom vlastně dneska takový multifunkční stát, taková malinká Evropská unie. Ano. Takže to by bylo jako velmi zajímavé pozorovat, jak bychom si my vedli v tomhletom novodobém rakousko-uherském císařství. Takže to je vlastně moje poslední otázka, protože tam měla znít, co bys udělal jinak než on, takže určitě tedy... On teda skončil velmi bledě, umřel v poměrně mladém věku, asi myslím, že měl 31 na Madejře ve Funchalu, kde dostal zápal plic, byl tam ve vyhnanství, nesměl se vrátit do Evropy, takže neskončil slavně chudák. Ale je blahoslavený. To jsem nevěděla. Katolická církev ho blahoslavila, takže možná bude i svatý. Dobře, takže díky moc za rozhovor. Je to náš tady první, nebo respektive můj první podcast, který uvidíme, jak dopadne. Já myslím, že dobře. A přeju ti, aby i ty další byly fajn, aby jsi vybrala spoustu lidí, aby to ty studenty zaujalo a nějakým způsobem je to obohatilo, že jo? Takže děkuju a doufám, že se to neuvidíme za několik let, ale že se tady uvidíme třeba už za rok. Já taky děkuju. Měj se hezky. Ahoj. Ahoj. Tak. Mám to...